touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Takže, je tady čtvrtek a to znamená, že nám VGčko opět líklo další změny v 10 trojce s tím, že dostali jsme tady teda lík čínských desítek a francouzských desítek s tím, že teda příští týden poslední národ a to samozřejmě evropský. Takže příští týden se dozvíme, jestli TVPčko dostane nějaký nerf anebo nikoliv. No, uvidíme každopádně. Tak jo, hele, já jsem to sám ještě neviděl, takže to budou moje autentický first feels. Tak, 5Ačko. Není zas překlad někde, ať zas nedostávám bídu za angličtinu. Není, nevadí, whatever. Takže to musíte zvládnout. Takže 5Ačko. Aim time a reload time jsou nižší. To je ale zajímavý, protože 5Ačko už takhle jako má celkem slušný DPMko. Tyhle 5Ačko bude meta, to bohu. A i ten aim time je o hrozně moc jako menší. Hej, počkej, 5Ačko bude mít strašně dobrý dílo, ne? Terrain crossing capacity engine power and hull traverse, to znamená průchodnost terénem, výkon motoru a otáčení. Otáčení korby budou zlepšený. Horší armor, to mi vůbec nevadí, takže to bude spíš takový jako 260 like. Menší damage, jasně, já jsem si říkal, že tam bude nějaký damage. Gun dispersion increase, takže horší přesnost. Lepší aim time, horší přesnost, menší alfa, o dost lepší reload, DPMko bude plus minus stejný, ne-li lepší. Bude mít 440 alfu. To není špatný. Bude nabíjet nějakých, to bylo možná pod 10. 8.8 bude nabíjet. Bude nabíjet 8.8 na 440 alfu. Vola, no. No, tak, 5Ačínko. Děkujeme. 5Ačínko zajímavý. Počkej, na této scéně není chat? Proč na této scéně není chat? Jak mi fix it real quick? Ne, počkej. To je špatná scéna. Tak. Tak, že on stejně nebude moc vidět ten chat, že? Ale trošku jo. No, každopádně. 113, horší stabilizace díla a horší přesnost, byly disperze, minus 20 alfa, že 113 bude mít 400 alfu, co mi vůbec nelíbí tohleto. Ne, to je nerf 113 strašný. Lepší parametry, co se týče armoru. A penetrace na APCR-ku a heatu, takže lepší pen, lepší armor, kratší aim time. Jo, to je celý dlouhá věta, takže zlepšen parametry i otáčení, turret armoru, průchodnosti terénem a power to weight ratio. Takže 113 bude jako pohyblivější, ale jako asi bude mít lepší armor, neříkám, že bude špatná. Ale škoda, že přijde o tu alfu. A 5Ačko bude možná lepší. No, uvidíme. Čínský light, APčka jako standardní munice. Plus 7 mm pene na APčku a heatu, to je dobrá změna. View range 270, to je dobrá změna. To je buff, by the way. Tady to je buff. Kámo, VZ-ko. VZ-ko bude tak sweet. Už takhle je to jeden z mých nejoblíbenějších lightů. Kvůli té mechanice a celkově ten tank je prostě ho mám rád. Jo, tak lightíček bude fajn. Jo, takhle, vyšší alfa, takže bude mít 360 alfu a horší reload, takže přijde o to šíleně velký DPMko. Nicméně, furt si myslím, že ten tank bude hodně fajn. A bude to asi nová teda view range meta, no? Bude to ten light, co má 270. Nevím, jestli teda nějaký light dostal změnu na 270, vím, že Sheridan dostal, pokud se nepletu, nerf. Jo, já tak, jakože, oh, tak to mi udělalo upřímo radost, jako VZ-ko. Tak, metkový VZ-ko,
Nižší výkon motoru, nižší rychlost nábojů, tungsteny a gunpowder provize, ok, zajímavé změny, proč ne, fair enough. 121Bčko, přišlo o reaktivní armor, místo toho bude mít adaptivní concealment, to si ze mě dělá, počkej, adaptivní concealment, oh, počkej, ale počkej, adaptivní concealment je tohle? OK. Takže 121Bčko přijde o reakťák, ale to nevadí, protože 121Bčko má super forsáž. Takže se bude 121Bčko hrát de facto jako light skrze čínskou mechaniku. Tak to je hustý. To je hustý, že metka budou mít mechaniky lightů, že jo, u rusáků 907 a to je ty dva tanky. Zajímavý. Jako 121Bčko bude no kapa, celkem hrozný beast. IMO. Tak, TDčko, lepší armor ze předu, nižší aim time o 0,8 vteřiny, a lepší průchodnost terénem, a maximálka a východnost, výkon motoru, horší teda přesnost, horší pene, horší otáčení korby, změna HPček a view range. Já nevím, jestli to je buff nebo nerf, já neznám přesné hodnoty. Se můžu podívat, že jo, konec konců in-game. Já tu mám posádku na tom tanku, ale myslím. Takže to, ten view range bude fakt nízký, či? 250, jo, takže nerf view range a buff 200 HPček. Z 18 na 2000. OK, zajímavý. No, tak jakoby, asi proč ne? Jsem trošku skeptický ohledně té 113, ale hrozně si nemyslím, že ten tank bude jako zabitej, to vůbec. A jako zajímavý změny. Nemůžu říct, že se mi to nelíbí. Tak, to by bylo. A teďka ty Francouze. Tak, jdeme na Francouze. Padebéčko, horší pancíř zepředu, lepší otáčení korby. Počkej. Aiming time? Počkej. Aiming time a interclip. Full magazine. Počkej, co? Tak interclip nebo full magazine? Počkej. Tady píšou, že teda aim time bude kratší o půl vteřiny. A interclip v závorce plný zásobník o 0,98 kratší. Takže to je buff interclipu o vteřinu a budeme mít teda PADB TVP, a.k.a. PADB s vteřinou a půl interclipu. A nebo dostane vteřinu buff na celým reloadu. Full magazine. A pak proč je tady ale ten interclip? A nebo to je i interclip i full magazine? Tady to moc nerozumím, tady to je napsan, prostě zmiňují se tady dva úplně jiný parametry. Jakože můžeme se asi jenom nechat snít od PADBčku jako s vteřinou a půl interclip, nevím, asi to je celý klip teda, why not, Bčku buff. Foshan do Grando, horší teda přesnost pro standardní dělo jednoranku. Zásobník dostane základní náboj APCR-ko, to nevím proč, nedává to moc smysl. Lepší rychlost nábojů a přesnost, takže zásobník na Fochovi. Jak jsou lidi prostě zklamen z toho, že zásobník dostane buff a single shot nerf, ačkoliv ten zásobník je objektivně vzato lepší díl. Hustý, no. Mléčko teda dostane reakťák místo tungstenu, průchodnost terénem, výkon motoru. A otáčení korby jsou zlepšený, snížený reload time 1,3 vteřiny, heat je jako goldy, to je škoda, to se mi nelíbí, tady ta změna. Horší armor zepředu, pene a average o 30, takže bude mít 420, protože mléčko máme sem 400 páďo. No mléčko nebude jako meta. Asi. Mám pocit.
No, takže to by bylo to. 30Bčko. Kratší reload time o... Počkejte, hustý, 30Bčko bude kladivo. Reload time o vteřinu kratší. Máš 480, jo, tak bude mít 405, jo, yes, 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 díky. Reload time o vteřinu kratší. Lepší přesnost a lepší aim time. Turret armor slabší. Asi nerf 100 HPček, myslím si, že má 19 base, mám ho prodanýho, nevím. OK, tak ale 30Bčko bude kladivo jako prase s tím, jako... Největší nevýhoda 30Bčka je kopule a DPMko. Furt bude mít kopule, ale bude mít DPMko. Takovou změna. Baťáček, tady je toho hodně. Hold up, už tady vidím změny. Počkej. Počkej! Wait, hold up! Hold up! Já to potřebuji postat šárky mu tady tohleto, protože... Shark mi hrozně zkuhral do PM-ek, že mu nerfnou baťáčka, ale předpokládám, že neviděl tohle. Tak to je hustý. Tak, zpátky ke změnám. Takže hoši, baťáček. 285 view range. Base. 285 view range. Jo, počkej, 100 mm vidělo. Huh? Počkej, baťák má vlastně dvě děla, že? Baťák má stokový a topový. Jo, jo. Takže stokový 100 mm dělo dostane 4 rány v klipu. A reload time celého zásobníku bude o 3 vteřiny kratší a interclip bude o půl vteřiny kratší, ale tak nikdo doslova nehraje bata se stokovým dílem, protože by to dělal někdo. Armor pene dostane změny, takhle je aktuálně, ježiš, já tam kalibrovky. Asi tam bude tam lepší pene na goldu a přijde o alfu, dostane on 270 alfu. Topový dělo. Zase teda nějaký změny v pene. 350 alfa a 3,5 vteřiny delší reload celého klipu. Mně vůbec nevadí, že baťák bude mít 350 alfu. To je 1050 barst s interclip s randou, kdy má baťák interclip 1,6, myslím, nebo 1,8. Baťák bude zajímavý za mě. No, čau. Zajímavý změny. Odběhráči, děkuji moc krát za 15 měsíc. Zajímavý změny. Bude co hrát? Bude určitě co hrát? 10 trojce. Tak na to se těším. Jako baťák a VZ to budou meta. A 5Ačko bude strašně dobrý. A Bčko bude lepší než je teď. Not bad.